tuším jedno ženíčko formí, my se podíváme na semičku, tady už je asi postup, 7. místo získaný United Freedom Dancers Space Universe. Ty jsi to měla předat sama, ty. Gratuluju. Pojďme zatleskat, United Freedom Dancers dnešní 7. místo. Pojďme na 6. 6. místo, dneska patří podle poroty týmu. Česká, pozor, hej, spletl jsem se, nejsou to autobahn, jsou to autobahn! Gratulace. Jdeme na 5. místo, patří dneska týmu Her Majesty! Fusion se dneska umístila na 5. Reggae Fusion a Her Majesty, zástupce přichází po diplom. A tady samozřejmě gratulace. Přidáváme diplom a máme 5. místo. Díky moc. 4. Podíváme se, kdo s námi za chvíli nebude čekat medailové pozice. 4. příčka, opět připomínám, je to dneska z 19 choreografií. 4. místo celkem z 19 dneska získávají Dancers for the Santos, Dancers for the Open poprosím zástupce, ale přišel pro diplom. 4. místo, nevděčná bravura, nicméně krásný umístění, kdo neskutečný pořadu. Díky moc, gratulace. 4. místo, zbytek nastupuje, pojď zbytek nastupuje. 3 choreografie, který slyšeli na stranou, jsou to Dance Wave, jsou to Dance Nation Element, jsou to Free Dance Studio. Tady poprosím doleva, ať máme místo všichni, poprosím doleva, ať máme místo všichni, díky. Jdeme se podívat na 3 nejlepší týmy, které se dostali úplně nejvejš. Jasně, pojďím zatleskat. Dostali se úplně nejvejš, jsou to 3 nejlepší choreografie v rámci základní ligy hip-hopu. I tady musíme dostat medaile a začínáme 3. místem. Místo dnes tady na mistrovství Čech departementální skupiny roku základní lize hip-hopu získávají Dance Wave a Watch It Turn Out! Naší 3. místo hip-hopu za dneska nastupují do zdaní přichází pro medaile. Tenhle tým, který se dneska musel probojovat nejdříve do finále a potom ve finále ukázat, že má na to blížší medaile. Dneska oceněný a 3. místo dostává bronzový medaile. Stojí na špici toho nejlepšího základní ligy hip-hopu, co se dneska chváci celý letošní sezóny tanečního rodilo. Pojďme zatleskat ještě jednou 3. místo a Dance Wave! Děkujeme moc, gratulujeme. Díky moc. A jdeme se podívat na tuhletu partu 2 v 1. Krásně jste se spojili. Vypadá to nádherně, nicméně porota to rozdělí svým hodnocením, který musel prozradit, který z těchto týmů nakonec odnese zlaté medaile a získá místo 1. Podle poroty dneska v základní lize hip-hopu se tím vítězným týmem stávají. A připomínám, že tým, který uslyší svoje jméno, se stal vítězem. 1. místo získávají Free Dance Studio! A prosím, si přicházejí Dance Nation Elements! Dance Nation Elements nastupují dozady, Dance Nation Elements nastupují dozady, dopředu. Dance Nation Elements nastupují dozady. Vaše to pak Dance Nation Elements. Single bronze, 3 první medaile. Dance Nation Elements přebírají. Dance Nation Elements přebírají. 3 první medaile.
se Hip International, za malou chvíli posuneme Stimulation, který si odnesou každého z nás na měsícem. To jsou tady takže ještě nikam neodchází, nikdo nevolíš. Za malou chvíli si posuneme, rozhodne se kolikrát jsou se dokončí, rozhodne se nový umí Super Extreme Rock. A podpřívítat vítěze první místo zlato dneska získali Studio, který dneska se protancovali sama 19. až na první místo. Chápeš to, jsem první, chápeš to, čekal jsi to? Nikdo nečekal. A za to nakonec takhle to porota dneska hodnotila a my toho prostě gratulujeme ještě jednou první místo. Díky moc, gratulace obrovská, známe vítěze, poprosíme, jasně, díky moc, děkujeme, gratulujeme, jasně, nikam neschází, ještě možná něco vyhrajete, pojď, poprosím Jindrolese, který přichází za Hip-Hop Meeting, přichází s sedmi krásnými, který předáme, to znamená, dáváme všechny finalisty základní ligy hip-hopu a Era Show hip-hopu do osudí a budeme losovat 3 šťastní majitele poukazu, každý v hodnotě 3000 korun na Hip-Hop Meeting International. Jasně, chodí. Dobrovolník. No, vybral jsem dobrovolníka. Budu ti držet mikrofon a můžeš zatím říkat, co dáváme do osudí. Ale nechceš tu pro mě už, promiň, ale nechceš. A Fresh Dance Community. David, smutnej to dejte dovnitř. My jsme dobrá parta, prosím tě, my to budeme posouvat strašně dlouho. Jsou tam Dance Wayne, super, dáváme do osudí taky D4U, Dancers for You, taky Dance Station Elements. Do osudí dáváme dál, stačí málo, nemusíš moc, Free Dance. Osudí budou dneska taky HB Dance. Do osudí dáváme Her Majesty. Dáváme tam taky Dance Center Mercy. Do osudí dáváme NG Dance Crew. Budou tam taky Out of Bounds. Nebude tam chybět Projekt AMA. Doplní to Represent Karlovy Vary. Taky D-Base. Defect. A poslední posudí budou dneska Dancers. Jsou tam všichni. Takže losujeme 3 z vás, který dostanou. Ještě jednou můžeš říct, co dostanou. A teďka chápu, a mám dostat hlava. 3 kousky. Co tam losujeme, podívej, vytáhl si Her Majesty! Her Majesty, pojď, zástupce Her Majesty, pojď si sem. Co? Ukaž to. Projekt AMA. A ještě na třetice. Dance Station Elements. Poprosím všechny 3 zástupce, aby přišli, pojď si pro to. To všichni hlasování dopadlo tak, že dostávají všechny, co tam jezdí.